Ahoj všichni, vidíte mě dalšího videa. Dnešní video bude nějaký pevný na Janouša 2. Ale nevím, jestli to uvidíte, nevím. Tak můžeme pěnit na to. Máme tady berik, rukavice. A tady to budeme muset dát do toho, jo? Já je vyhrabaná. Tak je tohle, jo, připravit. Já nic zapomněl. Počkejte chvilku. Janouša a tohle, jo. Necháme na Jana Husa, jo? A se sente, mi se sente to nelíbí, taky nešímej. Dobrý den. Co? Takže já teď konc tam dal Pepa nějaký noviny a teď konc tam dává klacky. Třísky, já vám ukážu, jak tady třísky, to tady nikdy nevíte. Tak třísky jsou takovýhle laťky, jinak já jsem jeho pomocnice. Třísky jsou takovýhle laťky, tady je to špenavý teda od smůly, ale jinak takhle. Tak jsme to hádali. Hádali. Já mu jdu pomoct. Tady mám jeden klasek na přípravě na Jana Husa. Mám ho nějak zapadnout. A máme slámu, aby to trochu, aby to líp chodilo. Kdo bude dát? Tak tam dáme tu slámu. Ne, počkej. Ne, počkej, malý. Sláma je i pro kurve dobrá. To je problém. Takže já potom si nechci kladit. Nebo můžu ti potom vzít do kroně? Jo, můžeš. Teď to tam dáme, jo? Aby jí líp chodilo. Tak. No to asi ne. Ještě trochu. A tohle si vezmu ke kloní. A tak já tam dáme Jana Husa, jo? Tohle zapíšneme. No. Takže, nevím, že to uvidíte.
No to moc ne. Takový pan Jan Hus. Jo. A se tím díle to uvidíte, jak to bude hořet, jo? Tak jo, doufám, že vám video líbilo, dejte like, odběr, tak jo, mějte se hezky, ahoj. A teď třetí.